Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video jsem pojmenoval Tipy na knihy 7. část. Takže v tomto videu vám představím několik knížek, které jsem přečetl. A jako první bych vám určitě rád ukázal knížku Zlovolné bytosti, kterou napsala česká spisovatelka Nelly Černohorská. Je to její prvotina. Mně se zdá, že mě na tuto knížku nalákal Ondra z kanálu Incognito Reader a jeho kamarádka. Ale už si tím nejsem jistý, ale zdal se mi, že ano, a když jsem to viděl v knihovně, tak mi to hned udeřilo do očí a knihu jsem si půjčil. Takže pokud máte rádi Kytici od Karla Jaromíra Arbená, tak určitě bych vyzkoušel také tuto knížku. Určitě se hodí do tohoto počasí na podzim. Knížka je inspirována slovanskou mytologií, takže máme tady různá stvoření, jako například víly, jezinky, čarodějnice, tajemná světýlka a další. Je členěna do dvou takových částí. V první části se nachází novela, která se jmenuje Když se nedíváš. V té novele můžu prozradit, že vystupuje Ježibaba nebo Baba Jaga, takže bylo to takové strašidelné. A další část tvoří 11 balad. Ta knížka má také pěkné černobílé ilustrace, takže opravdu, když jsem to četl, tak mi to navodilo tu atmosféru Kytice Karla Jaromíra Arbená. Knížka vyšla v nakladatelství Pointa, takže to znamená, na vydání knížky přispěli čtenáři, jinak by tato knížka nevznikla. Myslím si, že kniha není určitě vhodná pro děti, protože opravdu je to strašidelné, až jsou tam scény, zejména v té novele, které nejsou vhodné pro děti. V té novele autorka používá také vulgarizmy. Není jich sice moc, ale kdyby trochu ubrala, tak by se nic nestalo. Takže opravdu, líbilo se mi to, navodilo mi to tu atmosféru, ty balády se četly dobře, všechno jsem pochopil a ta obálka je také pěkná. Takže pokud máte rádi Kytici a chtěli byste něco podobného v tomto duchu, tak určitě vyzkoušejte tuto knížku. Zlovolné bytosti. Další knížku, kterou vám ukážu, a ta se jmenuje 1001 noc s Arabem, kterou napsala tentokrát slovenská spisovatelka, napsala už více knih a jmenuje se Renáta Názlerová. Takže zase po dlouhé době takový příběh. Hlavní postavou je Sofie, která má manžela, má dvě děti, ale bohužel není šťastná. Musím říct, že ten manžel je takový arrogantní. Sofie pracuje jako učitelka, ten její muž má hodně peněz a dává jí to najevo, takže nechová se k ní vůbec dobře. A jednoho dne ji navrhne její kamarádka, že by mohla si udělat takový výlet, takovou dovolenku do Tunisku. Takže naše hrdinka zpočátku váhá, jestli má jet nebo ne, protože ona moc tak nejezdí, spíše je taková usedlejší. Ale nakonec se rozhodne, že pojede. A tam dojde k takovému teroristickému útoku a jeden muž Arab ji zachrání. Když vidí, co se děje, tak na ní jakoby nalehne, skočí na ní a zachrání sobě i jí život. A oni potom postupně si začnou dopisovat a ona potom párkrát za ním jede a dala bych vám to neprozazoval. Já musím říci, že jsem čekal trošku něco jiného od této knížky. Čekal jsem trošku jiný příběh. Já jsem tuto knížku hodnotil průměrně na 60%. Ta knížka se četla celkově dobře, ale četl jsem knížky podobné s tímto námětem a ty se mi líbily mnohem více. Určitě jsou mnohem lepší knížky, podle mého názoru. Ta knížka je opravdu kratička, ty kapitoly jsou krátké, je to knížka na jedno odpoledne. Já si myslím, že by se mohla líbit některým ženám, kdo mají rádi tyto příběhy, tak by se jim mohla líbit. Závěr knížky
Já souhlasím s tím, dlouho jsem nad tím uvažoval, samozřejmě každý to může vidět jinýma očima, pokud si tuto knižku přečte, ale já souhlasím s tou hlavní hrdinkou Sofií, jak se rozhodla. Pro co se vlastně rozhodla v tom závěru? O tom se už dočtete, pokud dáte šanci této knižce. Takže myslím si, že některým ženám by se mohla tato knižka líbit. Já říkám, já jsem čekal trošku něco jiného a spíše bych řekl, že to je knížka pro ženy, že spíš se bude líbit ženám. Takže čekal jsem trošku jiný příběh, ale nevadí. Další knížka je Tiché dítě, tak to je psychologický thriller. Je to novinka, hlavní postavou je Emma, která má manžela, má 6letého kluka, který se jmenuje Aiden. A jednoho dne jsou záplavy a ona o to dítě přijde. To dítě se ztratí, jednoho dne jde samo domů ze školy, ale nastala ta povodeň a ztratí se. Takže naše hlavní hrdinka Emma je z toho zničená a snaží se všichni ho najít, jsou do toho zasvěcení policistem, hasiči, pátrají všude možně, po okolí, ale bohužel nepodaří se najít jejího syna. Takže opravdu nese to těžce, není z toho dobře, má problémy. Postupně samozřejmě, ona žije s manželem, ale s tím manželem se rozejde. Hlavně to způsobilo ztráta syna. A po 10 letech samozřejmě plánuje svatbu, má někoho dalšího, žije s dalším mužem, chce s ním uzavřít vztah, chce se s ním oženit, ale stane se taková věc, že ten syn se po 10 letech objeví. Takže teďkom už má 16 let, takže to je opravdu veliké překvapení pro všechny i pro ní, ona se z toho nemůže vzpamatovat. A nejhorší je, že ten syn nic neřekne. Neřekne ani slůvko, prostě mlčí jako hrob. Podstupuje vyšetření u psychologa, i ona sama se ho ptá na různé otázky, ale mlčí jako hrob. Takže jednoho dne ten její kluk vyjde z lesa, uvidí ho nějací lidé v autě, vidí, že není v pořádku takovému sebou a potom se zjišťuje, že je to ten syn, kterého 10 let pohřešuje. Ona samozřejmě se dlouho s tím nemohla smířit, ale řekla si, prohlásila ho za mrtvého a už samozřejmě nikdy nedoufala, nevěřila, že by se mohl navrátit, už prostě přijala to, že je mrtev. A najednou se objeví. Takže kdo má na tom vinu, kdo se dopustil takového zvěrstva, co se stalo, kde tento její syn po celou dobu byl, to už se dočtete v této knižce. Samozřejmě, já vám nebudu prozrazovat podrobnější informace, to už se všechno dočtete, pokud se rozhodnete pro tuto knižku. Samozřejmě zase, já jsem si dělal nějaké teorie, kdo by zatím mohl stát. Musím říct, že něco jsem určil správně a něco jsem zase neurčil, takže bylo to zhruba tak půl na půl. Ta kniha byla čtivá, musím říct, že byla čtivá, že se dobře četla. Ta naše hlavní hrdinka ještě je těhotná, takže taky musí zvládat tyto věci. Řekl bych, že tato knížka bude spíše pro ženy. Samozřejmě může si přečíst muž, ale řekl bych, že to spíše pro ženy. Takže pokud by vás něco takového zaujalo, takový psychotriller, tak určitě si můžete přečíst. A já jsem si pokládal otázku, co může být horšího než to, když matka přijde o své dítě. A víte, řeknu vám, že kdyby ona třeba zjistila, nebo kdyby se našlo tělo toho syna, třeba po nějaké době, tak samozřejmě je to rána. Je to rána pro rodiče, je to rána pro matku, je to rána prostě pro všechny, kdo měl to dítě rád, ale nejvíc samozřejmě pro matku. Tak je to strašné, ale věděla by na čem je, ale
Když matka neví, když se třeba prohlásí, že to dítě je mrtvé, ale nikdy třeba neviděla to tělo, nemá tu 100% jistotu, tak je to opravdu těžké. Takže ona se opravdu hodně trápila a potom vemte si takový šok po 10 letech a s tím dítětem se nezacházelo dobře. Já můžu prozradit, že byl i sexuálně zneužíván a prostě bylo to strašné, v jakých podmínkách žil. Ale opravdu dál vám nebudu prozazovat, to už se dočtete, pokud byste chtěli dát šanci této knížce. Takže já jsem to hodnotil 80%. Je to anglická autorka, ona napsala více knížek, více psychotrilerů, ale tahle knížka vyšla u nás jako první knížka, která vyšla u nás od této autorky. Takže Tiché dítě, další knížka Útěk na koloběžce, kterou napsal český spisovatel Luboš Pavel. Ten napsal také už několik knížek. U této knížky si nejsem jistý, jak to mám hodnotit. Je to mezi 60 až 70%. Říkám si, když dám 60%, říkám si, jestli tu knížku zase nepodceňuji. Hlavní postavou je mladý muž, který se jmenuje Laurin. A on vyrůstá v určitém době v dětském domově a potom vyrůstá v ústavu, kde jsou mentální postižení lidé. Takže mu bylo diagnostikováno, že má mentální postižení a jednoho dne se seznámí s dívkou Simonou a zamiluje se do ní. Pocítí nějaký cit k této dívce. Rozhodne se, že uteče z tohoto ústavu a jako dopravní prostředek si vezme koloběžku. Já už nevím, musí do určitého města jít. Já už si nespomínám, jak se to město Litvínov, do Litvínova. A je to přes půl republiky a jede na té koloběžce přes rok. A chce tuto dívku najít. Takže bylo to zajímavé. Já musím říct, že jsem se s takovým nebo takové knihy s tímto námětem jsem moc nečetl a s takovým hrdinou jsem se opravdu málo kdy setkal. Ojediněle. Takže má mentální postižení, setkává se během toho cestování s různými lidmi. Někteří lidi mu pomáhají, někteří lidi se k němu nechovají dobře a zažívá různá dobrodružství. Co všechno zažívá, se už dočtete v této knížce. Tady je ještě napsáno, že knížka vznikla na základě toho, že autor pracoval 3 roky s lidmi s mentálním postižením, takže má tento autor zkušenosti, takže se rozhodl vydat tuto knížku. Já musím přiznat, že jsem se úplně do toho nezačetl, jak bych si přál. Laurina jsem měl svým způsobem rád a vy se dočtete o všech těch příhodách, které tam prožil. A jestli se setká s tou Simonou, jestli ji najde a jak to celé dopadne, to už se dočtete v této knížce. Já jsem tady měl jeden citát, já nevím, jestli ho najdu, bylo to v tom počátku. A tady k vám ho přečtu, je krátký a je to na zamyšlení. Samozřejmě i ten člověk, který má mentální postižení, chce také pocítit nějakou lásku. Každý člověk chce mít někoho, aspoň jednoho člověka, kterému by se s něčím svěřil, který by ho měl rád. A samozřejmě myslím si, že to platí o všech lidech. A mně se líbil tenhle citát. To mě nutí k hlubšímu zamyšlení. Potřebují lidé víc svobodu nebo lásku? Potřebují obojí, ale když si musí vybrat, co je důležitější? Ano, potřebujeme pochopení a přijetí. Pak jsme schopni žít i v omezených podmínkách. Pro lásku jsme schopni vykonat i dlouhou a náročnou cestu. Všichni i lidé s postižením. Ten Laurinův útěk nebyl stouhy po svobodě, zoufale mu chyběla spřízněná duše. To je klíčové.
Musím si to hned poznamenat. Dvakrát podtrženo. Takže koho by vás lákalo, nebo pokud by vás lákal tento námět, nebo jste nečetli podobnou knížku a zajímalo by vás to, tak určitě můžete vyzkoušet. Takže já pořád to vidím mezi 60 až 70%. Dlouho jsem nad vším přemýšlel. Ta knížka má pěkný přebal, takže pokud něco podobného by vás zaujalo, tak můžete vyzkoušet. A poslední knížka, kterou jsem četl, a tu jsem četl na mobilu, a proč jsem ji četl na mobilu, to vám řeknu. Ta knížka, já si to tady nachystám, se jmenuje V prázdnotě. Napsal ji český spisovatel Filip Kurečka. Já si myslím, že hodně z vás tuto knížku vidělo na Instagramu. Je to sci-fi, je to jeho prvotina. Mě ta knížka lákala. Já už jsem dlouho žádné sci-fi nečetl. Sci-fi, které by se odehrávalo ve vesmíru. A tato knížka mě lákala. Ale zase se mi nechtělo knížku kupovat. V knihovně nebyla. Ale zjistil jsem, že by šla tato knížka půjčit z knihovny, ale pouze v elektronické formě jako e-kniha. Já jsem si nikdy dřív nepůjčil knihu takto. Tento formát jsem si nikdy nepůjčil. A ještě abych to četl v mobilu. Ale tak jsem si řekl, že to vyzkouším a bylo to úplně jednoduché a začal jsem číst. Ale musím říct, že to prostě není pro mě. Takže vím 100%, že čtečka by nebyla pro mě. Opravdu, jako četl jsem to, ale prostě nebylo to pro mě číst v mobilu, nebo i kdybych to četl ve čtečce. Takže já jsem typ, který musí mít opravdu klasickou knížku. Takže nebylo to úplně pro mě to čtení, ale nevadí. Ta knížka nebyla úplně špatná. Já jsem tuto knížku po celkovém zvážení hodnotil na 70%. V minulosti jsem četl nějaké knížky sci-fi z vesmíru, líbily se mi více, ale naopak zase bych řekl, že byly knížky, které se mi líbily méně. A tato knížka byla asi někde v tom středu. Ta knížka má dvě části. Začíná to tak, že se probouzí takový mladý muž na jedné vesmírné lodi a vůbec neví, co se stalo, neví o sobě a dále to pokračuje. Takže jako v těch klasických sci-fi z vesmíru, takže jsou tam nějaké opravy, opravuje tam třeba něco v té kosmické lodi, zažívá tam potom nějaká dobrodružství, je tam nějaká umělá inteligence, ale všechny tyto prvky, nebo všechno, co tam bylo, bych řekl, že už jsem v nějakých knížkách v minulosti četl, takže nic takového, řekl bych, originálního, nebo něco zvláštního, výjimečného, to asi nebylo, ale z druhé stránky to nebylo špatné na autora českého a na jeho prvotinu. Takže to je první díl. Autor pracuje na druhém dílu. Já neznám moc a myslím si, že to je první knižka, kterou jsem četl. Je to asi první české sci-fi z vesmíru, které jsem četl. Takže asi moc autoru nepíše tento typ žánru, že autor se do toho vrhl. Já mu určitě přeju hodně štěstí, ať se mu daří, ale nevím, jestli já budu pokračovat v tom druhém dílu. Opravdu si tím nejsem jistý, jestli budu pokračovat v této knížce. Ta knížka má pěkný přebal, ale nejsem si jistý. Četl jsem lepší knížky, takže nejsem si jistý, jestli teda budu pokračovat druhým dílem. A nevím, kolik to vlastně bude mít dílu. Jestli to bude duologie nebo trilogie, nevím. Má to neukončený závěr, ale těžko říci. Takže hodnotil jsem to na 70%. Určitě by se mi to četlo lépe, pokud bych měl klasickou knížku, papír. Nemohl jsem si na to zvyknout. Byl tam jeden citát, který se mi líbil, ale ten jsem nakonec nevypisoval, jestli mi to nechtělo vypisovat. Takže takto. Takže myslím si, člověk by neměl říkat
nikdy, ale myslím si, že už asi nebudu číst mobilu nebo ve čtečce. Já čtečku nemám, ale nebylo to nic pro mě. A kdo by chtěl vyzkoušet sci-fi, kdo má rád sci-fi z vesmíru, tak může tuto knížku vyzkoušet. Takže to bylo všechno, o čem jsem vám chtěl říci. Vy mi určitě můžete napsat, jestli jste četli nějakou knížku nebo ne. Pokud ano, můžete mi napsat. Případně pokud jsem vás nalákal na nějakou knížku, pokud třeba plánujete číst, tak mi můžete také napsat. Já vám určitě dám všechny knížky pod mé video, odkazy na knížky, o kterých jsem mluvil, vám dám pod video. Takže kdo bude mít zájem, může se podívat na další podrobnosti. Já vám děkuji za zhlédnutí videa, mějte se fajn, ahoj!